Zdravím všechny, já jsem Chucky, Vánoce jsou v plném proudu a ani mě se samozřejmě nevine takovéto vánoční nakupování a proto si dneska zahrajeme Christmas Shopper Simulator, neboli simulátor vánočního nakupování. V téhle hře je tolik achievementů, ale to dělat nebudeme, protože je to na nás strašně lame. Můžeme si vybrat character, wow, těch je tady hodně. Samozřejmě, že budem tahle žena. Necítíte tady něco zvláštního? Fuj, to je smrad. Jop, a takhle se nakupuje u nás. Já nechci, aby si zlehla. Wow, krásná roznožka. Dobře, zvedem ten telefon, co chceš? Stejnastý, wow. Víte, co si o vašem tanci myslím? Fuj. Seru na vás. Santa? Co tu chceš? Santo! Santo! Wow! Mám Santu! Jdu venčit Santu! OK, Santo. Musíme jít pro šampon. Dobrý den! Ty tlustá svině, pojď se mnou. Zůstaň tady, kámo. Ne! Dobrý den, já bych si jenom... Santo! Oni! Kamže to má mít? Dobrý den! Mission complete! Wow, já jsem ten nejlepší. Kde je můj Santa? Kde je Santa? A, Santo! Co jsem ti říkal o tom? Santo! Pojď dolů! Santo! Santo! Co jsi to udělal mému Santovi? Skopu tě! Chcipni! Dobrej! Tu máte! Děkuju! Hradně prachy, nebo se na tebe vyseru. To jsem udělal, tak. O, balón. Zahrajeme si fotbal. Woohoo! Zajímalo mě, jak si ty taky poznám, ale... OK. Promiňte, spěchám. Ty tlustá svině, pojď sem. Tohle si myslím o vašem obchodě. Oh, game, tady budu určitě prodat Xboxy. Co to děláte? Nic takového. Všechno na to rozkopu. Já chci hrát, já hraju, uhni. Nemůžu hrát na PlayStation. Well, pojď se mnou, jdeš se mnou. Proběhneme se po obchodáku. Vidíš, jak tam sněží, tak si to sakra uží. Co to neužíváš, tak jdeme jinam. A teď si užij jízdu, svině. Říkám, že si máš užít jízdu. Wow, ne, teď jsem spadl já, ale. Wow, yeah, scenic fest. Woohoo, yeah. Oh, ne, já chci zpátky svoje drogy. Oni. Sakra, drogy nefungují obecně. Wow. Woohoo. Yeah, tak se mi to líbí. Oh, mám televizi. Oh, děkuji. Wow! Zabalte mi to, sakra. To se vůbec nerozbilo, ta televize. Dobrý. Hej, ty! Stoj, jdeš se mnou. Mám v ruce... To jsem nebyl já. Jak to sakra? Co vy tu tak chillujete? Já jdu chillovat taky. Čau. Miluju Vánoce, Neodporuj, stejně se ti to nepovede. Pojď. Oni. Dobře. WTF, kam se tam jako dostat? Aha, OK. Chlapci, pohlídejte mi ho tady, prosím, děkuju. Dobrý den. Moje! To je moje! Děkuju. Co je? To jsem nebyl já! Kde je můj dárek? Moje! Hej, co to děláš? To je moje! Ne, ty! Dej mi to, ti říkám! Jop.
Ne! Moje. Nedostaneš mě, nikdy mě nedostanete živého. Nikdy. Wow! To jsem neukrad. Já si to jenom tak chilluju a ležím. Jenny chce panenku žije velikosti, protože její IQ je normální. Aha, protože je normální. Kde jsem se bral to IQ, když tam žádný IQ nebylo napsané? Řekni mi to, nebo tě skopu. Tak si jenom lehnu, no. Lehni si se mnou, pojď si se mnou lehnout. Pomoc! To je dobrý. Já jsem si to jenom trošku začiloval v zemi. A teď vyskočím sem. Tak ne. Ale vyskočím sem. No. Drž hubu a pomož mi nahoru. Proč je to až tady nahoře? Je to dětská hračka, sakra. A já předbíhám celou řadu. Máš s tím problém, ty krávo? Musím koupit XXL džíny pro nějakého úchyla. A nemáme se ptát proč. No tak to jdeme shopovat jako pán. Heši, já chci hrát taky. Co to je za hra? Seru na tebe. To je skvělá hra. Jo. To je krásný tanec, co tady děláš. Dělej to, co děláš dál. Tohle je obchod pro všechny správné smrdy, to tady všechno rozkopu. No, nemáš právo tady být, zdechni. Rozkopu ti to všechno. Dej to sem. Nic. Vypadni moje rifle. Hej, dej mi ty rifle. Musíme to svině nějak zničit. Počkat. Vezmu to růžové věci. To chce každý. A dám je. Sežer to. Ohoho, jo, takhle se to dělá, platím, děkuju, dárky zdarma, vemte si, sorry, máme chytit nějakou ženskou, jo, tak s ním nám pomůže jedině tenhle balón, kde je ta ženská, já ji chytnu, nebojte se, já jsem ten pravý hrdina, kam jdeš, chytej balón, zdechni svině, děkuju, moje, woohoo, jej! Obětí! Ježíš, ta sotva spadla, tlustoprtka jedna. Zdechni! Zdechni, když se dívat z okna, jako hezky sněží. Go to the game store, defeat the Black Knight and seize the legendary sword. Pat, musíme porazit nějakého rytíře. Dej mi ten meč. Dobře, vyměním ho za tohle, nechceš? Sežer si to, ty hajzle. Děkuju za meč, ne, ten meč chci, promiňte, děkuju. The power. Uhni, všechny vás zabiju. Vača. Jej, Vánoce zachráněny. You're all done. Yep. Celé jsem to tady vykoupil a teď je čas udělat tohle. Vánoce! A to bude pro dnešek všechno, my už se do Vánoc pravděpodobně neuvidíme, takže vám přeju, ať si to hezky užijete, ať dostanete po stromeček ty největší kraviny a hlavně spoustu a spoustu ponožek. A mějte se, uvidíme se někdy příště. Mua.